Dobrý den. Ze Skalní ulice na Plzeňské Doubravce vás zdraví Petr Lang, váš realitní makléř. Pokud právě hledáte malý byt určený k rekonstrukci, tak Skalní ulice může být vaší novou adresou. Pojďme se na ní společně podívat. Bytová jednotka s dispozicí 2+1 a celkovou výměrou zhruba 49 metrů čtverečních se nachází v prvním nadzemním podlaží kompletně rekonstruovaného cihlového domu. Výstavba domu je datována ke konci 60. let a zmíněná rekonstrukce proběhla v roce 2017. Samotný byt je pak v původním, avšak zachovalém stavu. V obytných místnostech jsou na podlahách pravé dřevěné parkety, které by po menší opravě mohly udělat ještě hodně parády. O vytápění bytu a ohřev vody se stará vlastní plynový kotel, což zaručuje, že náklady budete mít plně pod kontrolou. Bonusem tohoto bytu je pak možnost parkování na uzavřeném dvoře přímo pod okny bytu a nadstandardně velká sklepní koje v suterénu domu. Pokud vás tedy nabídka zaujala, tak mě neváhejte kontaktovat a domluvit si prohlídku.